Krásné sobotní dopoledne, stále zde na Gymnáziu Příbram, ať už jste přímo zde na půdě Gymnázia Příbram, nebo jste s námi virtuálně skrze náš online přenos, který vysíláme živě na adrese jaksedelatelevize.cz/živě. Naším dalším milým hostem, se kterým budeme hovořit o tom, jak moderovat a jak vést rozhovory, je paní Světlana Vitovská. Dobrý den. Já se nejdřív musím omluvit, já jsem malinko nastydla a už včera jsem musela během vysílání cucat hašlerku. Takže to bylo poprvé v životě, co jsem musela mít bonbon v puse při vysílání, a takže si ho možná budu muset vzít i dneska, tak mě prosím vás omluvte. Jsem ráda, že jste přišli a mám velkou radost, že tolik mladých lidí se zajímá o televizi, o to, jak se dělá televize, a je to úžasná věc. Obdivuju teda všechny vás, kdo jste to tady zorganizovali, protože všichni si to moc chválí a já chválím zase vás za to, že jste něco takového vymysleli a udělali. My děkujeme, že jste přijela. Já jenom dodám, že paní Světlana Vitovská není žádným nováčkem na obrazovkách České televize, byť v poslední době ta pozornost, která je soustředěna, je přece jenom větší, protože vám začaly chodit květiny a děkovné dopisy, a paní ředitelka teď, když jste se tady spolu potkali, řekla, že jménem všech inteligentních příbramských žen vám fandí a drží palce. To je pravda. Já jenom dodám, že i diváci se mohou samozřejmě ptát, bude k tomu prostor, a ptát se mohou i diváci, kteří nás sledují živě. Opět nám k tomu slouží platforma slide.do/, jak se dělá televize. Napište tam svůj dotaz a ty zajímavé vybereme a Světlana Vitovská na ně odpoví. Děkujeme a přejeme příjemný, něčím nerušený zážitek. Děkuju za uvedení. Tak já se vám malinko představím. Pracuji v České televizi od roku 96. To mnozí z vás ještě ani nebyli na světě, ani na cestě. Měla jsem 5letou mezihru v televizi Prima, takže mám srovnání s tím, jak funguje komerční televize a jak funguje veřejnoprávní televize. Jsem vystudovaný právník, nejsem vystudovaný novinář. A jsem ráda, že jsem vystudovaný právník, protože si myslím, že se mi to v mé profesi často hodilo a často se mi to ještě hodit bude. A jsem ráda i za to, že jsem si vybrala novinařinu, protože z mého pohledu je to nejsvobodnější a nejhezčí povolání, které znám. Díky tomu jsem se potkala se spoustou zajímavých lidí, se kterými bych se normálně nepotkala. Měla jsem možnost dělat rozhovory s lidmi, kteří bohužel už nejsou mezi námi, ale to mi nikdo nikdy už nesebere. A jestli jste tu někteří z vás, kdo chcete dělat televizi a chcete dělat novinařinu, tak já vám to jenom vřele doporučuju. A pokud budete chtít, tak vám můžu i pomoct, můžu vás v tom podpořit. A jedinou věc, o kterou bych vás požádala, je, abyste při všem, co budete dělat, vždycky používali hlavně svůj selský rozum, abyste se nenechali ovlivnit věcmi, které nejsou pravda, abyste používali kritické myšlení, které třeba naší generaci určitě chybí. Nevím, jestli se to učíte ve škole, kriticky myslet, ale myslete na to vždycky, že informace, která vám přijde do mailu, na Facebook, na Twitter, že nemusí být úplně pravda, a dávejte si prosím pozor na to, jak s těmi informacemi nakládáte. A opravdu buďte kritičtí, nejenom k ostatním, ale i k sobě a i k tomu, co vám chodí na vaše sociální sítě. Já mám 2 děti, jednomu je 7 chlapečkovi, a druhému chlapečkovi je 18 let, takže vím, že těch informací v prostoru běhá spousta. Vím to i proto, že se v tom prostoru pohybuju taky. A myslím si, že pro nás, pro všechny je velmi obtížné se zorientovat v tom, co je a co není pravda. Takže buďte prosím opatrní. Já jsem v České televizi začínala jako reportérka, 7 let jsem natáčela reportáže a potom jsem začala dělat další věci, jako je moderování zpráv, moderování událostí, komentářů. Dnes momentálně moderuju Události, což je hlavní zpravodajská relace České televize, začíná v 7 večer, a pak taky Události, komentáře, což je zpravodajská relace v 10 hodin. Je to hodinový pořad komentovaných událostí s rozhovory. Většinou tam máme 4-5 témat.
a na každé to téma se musí moderátor připravit. Já tady mám nachystanou prezentaci, která se ještě týká mého předchozího zařazení v televizi, kdy jsem dělala interview ČT24, což je živě vysílaný pořad v 6:30 večer na ČT24. Je to vlastně jediný prostor, kde má člověk možnost vést rozhovor s jedním člověkem v takhle dlouhém čase. Je to 26 minut živého rozhovoru, kdy sedíte jeden proti jednomu. Musím říct, že z toho, co jsem všechno v televizi dělala, mě to interview bavilo zatím asi úplně nejvíc a baví mě i rozhovory v Událostech, komentářích, ale tam jsou kratší a jsou méně analytické a já jsem trošku analytik, takže mě baví to hodně se šťourat v těch věcech podrobněji. A interview pro mě bylo období, kdy jsem se toho hodně naučila. Učím se pořád, samozřejmě, tak jako se všichni učíme celý život. A jsem ráda, že tuhle práci mám, protože jsem zjistila, že se díky ní dozvím spoustu věcí o spoustě věcech, o kterých jsem nevěděla nikdy nic. A teď už i si umím představit, co je státní rozpočet. Vím, co je mandatorní výdaj, což jsem v životě nevěděla. A naučila jsem se spoustu věcí o politicích, o politice, o tom, jaké triky na nás moderátory zkoušejí. To vám předvedu za chvíli, co všechno zkoušejí a co všechno předvádějí v přímém přenosu, ale taky vám řeknu to, jak se my, moderátoři, musíme připravit a vzhledem k tomu, že vysíláme živě a vysíláme každý den, tak ta příprava je opravdu každodenní. My se v tom systému našem střídáme v 6 lidech, je nás 6 moderátorů, měli jste tady Jakuba Železného, pak je tam Martin Řezníček, Michal Kubal, to jsou 3 chlapy, a pak jsme tam 3 ženy, Marcela Augustová, Daniela Písařovicová a já. A točíme se v systému, že jsou vždycky jedna trojice, která obstará oba pořady ten den. A ti ostatní mají volno, ale v těch svých volných dnech objíždějí gymnázia, vysoké školy, různé debaty a diskuse, takže nemáme úplně volno. A snažíme se šířit dobré jméno České televize, protože si myslím, že to je instituce, která si to zaslouží. Je to veřejnoprávní instituce, která se vám snaží poskytnout obraz objektivně, nestranně o tom, co se děje. My jsme samozřejmě, tak jako všichni rozumí fotbalu, tak všichni rozumí televizi, takže jsme pod neustálou kritikou. Je to dobře, protože ono nás to motivuje k tomu, abychom byli lepší a lepší, abychom tu práci dělali lépe a lépe. A věřte mi, že ji všichni děláme, jak nejlíp umíme. Nikdo nás neřídí, nikdo nám neříká, na co se máme ptát, na co se ptát nemáme. Já vám s čistým svědomím můžu říct, že mě za 4 roky, co jsem dělala interview, nikdy nikdo neřekl, na to se neptej, nebo na to se zeptej. Nechali to na mě vždycky, na tom týmu, který pracuje, který dělá interview, úplně stejně to funguje v Událostech, komentářích. Není to tak, že by nám politici volali a řekli nám, na to se budete ptát, na to se ptát nebudete, nebo že by nám moji nadřízení říkali, tohodle si pozvěte, tohodle si nezvěte. Je to čistě na nás. Máme opravdu svobodu, i když to tak možná z některých výstupů mediálních, některých politiků nevypadá, tak opravdu nám nikdo nemluví do toho, koho si můžeme a nemůžeme zvát. My si vedeme přesné statistiky, koho zveme. Máme to dokumentované dokonce i tak, že už jsme si začali zvát všechny hosty raději mailem, abychom měli doklad o tom, že jsme politika pozvali a nepřišel, protože se nám občas stává, že někteří se stěžují, že je nezveme, ale pak zjistíte, že jsme třeba během půl roku ho oslovili 70krát a z toho přišel 2krát. Ale on použije to, že tady byl v té televizi jenom 2krát, ale už neřekne, že těch 70 jako pozvání odmítl. Jenom abyste věděli, že ne všechny informace, které se objevují ve veřejném prostoru o České televizi, jsou pravda. Já tam pracuju tam už několik let a vím, jak to tam funguje. My se musíme na každý rozhovor připravit a připravujeme se tak, že máme poradu, na které se dohodneme, jaké téma chceme ten den dělat. Když jsme dělali interview, bylo to jedno téma, protože ten host byl jeden a dohodli jsme se s editorem, jaká témata s tím jedním hostem chceme dělat. Dost často se potýkáme s problémem, že nám hosti nechtějí chodit do vysílání, protože vysíláme živě, vysíláme
buď v těch 6:30 nebo v těch 10 večer. Někdy je to problém toho, že samozřejmě ti vrcholní politici mají program nabitý a je pro ně obtížné si udělat čas. Takže nám se třeba stalo, že v interview jsme za 4 roky měli premiéra Bohuslava Sobotku jednou. Jednou a to ještě navíc bylo v den, kdy on neměl čas večer, takže jsme to ten den museli předtočit, což děláme velmi výjimečně. A ten den jsme to odvysílali, ale vlastně se nám ho nepodařilo ulovit víckrát než jednou. Jsou politici, kteří zásadně nechodí, jsou politici, kteří se dělají svátečními, takže chodí velmi málo a někteří chodí, ale přijdou si říct jenom to, co oni chtějí a neodpovídají na naše otázky. Což je dost problematické a stává se nám hodně často, že nám diváci píší, že skáčeme hostům do řeči, že je nenecháme domluvit, ale když se ptáte už po páté na to samé a po páté se dozvídáte něco jiného a ne odpověď na vaši otázku, tak už tomu člověku do toho musíte skočit, protože víte, že ten čas běží a že tam nemáte neomezený čas, kdy můžete toho člověka se ptát pořád dokola. Vím, že pro diváka to může být někdy nepříjemné, ale není to náš cíl se s někým hádat, ani nikoho ponižovat nebo dělat z někoho, jak bych řekla, hlupáka. Nemohl najít to správné slovo. Děkuju za nápovědu. Chceme, aby se diváci něco nového dozvěděli, konfrontujeme naše hosty s jejich názory a zásadní věc pro mě při té přípravě bylo vždycky mít ty informace dobře odzdrojované. To znamená mít zdroj toho, té informace, na kterou se ptám. A pokud jsme neměli původní zdroj té informace, tak vždycky jsem při tom vysílání, a používám to i dodnes, říkala zdroj, odkud ta informace pochází. To znamená, že když jsem si přečetla něco v nějakých novinách, tak jsem řekla, četla jsem v Hospodářských nebo v Lidových novinách nebo v Mladé frontě dnes, že jste řekl to a to a nechala jsem toho hosta, aby reagoval. Nikdy to není tak, že bych některé informace jenom zaslechla a použila je ve vysílání. Vždycky se snažím mít odzdrojované a mělo by to být tak vždycky v novinařině ze dvou nezávislých zdrojů, aby ty otázky byly férové. Nestrannost je zásadní věc, kterou bychom měli používat. To znamená, že by divák neměl poznat, co si člověk, moderátor myslí, což je velmi obtížná disciplína, samozřejmě. Myslím, že se to daří někdy lépe, někdy hůř, mě osobně, ale snažím se a snažím se na tom pracovat. Samozřejmě, tak jako všichni tady asi, co sedíme, tak i já mám nějaký názor, něco si myslím, ale snažím se, aby to divák nepoznal a snažím se vždycky být tomu hostovi oponent. I když si třeba můžu myslet úplně to samé, co říká ten host, tak mu musím klást otázky, které jsou kritické k tomu, co on říká, a oponovat mu. Neměli byste poznat někdy, koho volím, co si myslím, na čí straně jsem. Při té přípravě... Tak začal mluvit o těch dotacích, tak vy sám podnikáte. Měl jste někdy nějaké dotace? Já to vrátím zpátky. Lež, pravda a polopravda politiků, tím, že to je přímý přenos a tím, že vlastně v tu chvíli máte jenom to, co jste si přečetl a jaké informace máte v hlavě, tak je velmi obtížné někoho nachytat při lži nebo při nějaké nepravdě. Já vám tady pustím ukázku z jednoho interview s panem Radimem Fialou, což je politik, který patří k hnutí SPD a toto hnutí má velmi rezervovaný vztah k Evropské unii a my samozřejmě dáváme prostor všem politickým názorům a mě zaujalo to, že pan Fiala je taky podnikatel a zjistili jsme při našich rešerších, že jako podnikatel taky bere dotace z Evropské unie, kterou vlastně SPD by nejradši, abychom vystoupili z Evropské unie. Je to jejich názor, já jim to neberu, ale zajímal mě ten vztah k tomu, když tedy něco kritizuju, tak ale využívám ty benefity, takže jsem se pana Fialy ptala na to, jestli bere evropské dotace. Já bych tady asi potřebovala nějakou asistenci, protože já se... Tak, už jsme tady. To je pan Fiala. A? Tak ještě ne, pardon. Prosím vás, omluvte mě, já nejsem úplně s technikou kamarádka.
A tak už to asi bude. Jste začal mluvit o těch dotacích, tak vy sám podnikáte. Ano. Měl jste někdy nějaké dotace z Evropské unie? Ne. A škola Art Econ, která s vašimi firmami souvisí, ano, ta podle serveru Politické finance čerpala v minulých letech 35 milionů korun z evropských dotací. Tak to ani nevím, to ale oni to firma dotace... BS Kings je přes EF Holding jediným společníkem střední školy Art Econ v Pustějově. A to je firma, která patří vám. Ano, ale oni čerpali dotace z krajského úřadu, jestli to byly potažmo. To jsou evropské dotace, 35 milionů korun, tady píše portál Politické finance. Paní redaktorko, ale přece jako teď vám říkám, že ten, kdo se dostane k evropským dotacím, má konkurenční výhodu. Já bych byl rád, kdybychom je nemuseli čerpat, kdyby to byly dotace tak z českého státního rozpočtu. Vím, že čerpali z krajského úřadu, protože krajský úřad je ten, kdo má na starosti střední školství, takže to vím samozřejmě, ale vůbec nevím, jestli to byly dotace z Evropské unie nebo z českého státního. A vadilo by vám, kdyby to byly tedy evropské dotace, když tu evropskou dotaci tak haníte, tak na jedné straně ji haníte, já nejsem, berete. Já zaprvé nejsem majitelem té školy, já nejsem ani jednatelem té školy. Firma BS Kings je přes EF Holding jediným společníkem střední školy Art Econ v Prostějově. Ano, ale já nejsem. Tak tady vidíte, jak se politik snaží vyhnout tomu, co je mu nepříjemné. Ona opravdu, ta škola patří panu Fialovi a my jsme, teda, protože jsme neměli moc času na to úplně zjišťovat přesné ty informace, my jsme vycházeli z nějakého serveru, který jsme ocitovali při tom vysílání, potom se toho tématu chytly ještě noviny. My jsme tam panu Fialovi předložili, že tedy jeho firma bere 35 milionů a noviny zjistily, že to bylo asi 168. Tak jenom abyste viděli, že se to dá někdy, že toho člověka nachytáte při nějaké polopravdě nebo nepravdě, protože pan Fial, když odcházel ze studia, tak říkal, jsem se špatně připravil, nachytala jste mě. Takže si myslím, že příště, až přijde, tak už bude asi lépe připravený. Jsou samozřejmě i politici. Někdy se média zajímat, jak je možné. Toto jsou praktiky STB. Není normální, aby vicepremiér české vlády byl údajně sledován a nahráván. Podal jste trestní oznámení, které ano, trestní oznámení. A komu to vyhovuje teda? Komu to vyhovuje? Kdo tady? Prosím? Já se k tomu nebudu vyjadřovat. Takže když chcete mít rozhovor se mnou, tak zkuste nějakou jinou tému. Jak si vysvětlujete stanovisko redaktoru Mladé fronty Dnes, které už podepsalo 200 lidí, ve kterém píší, selhal také Andrej Babiš, který opakovaně prohlásil, že se nebude snažit využívat svého. Nech mi řeknou jeden článek. Z nahrávek vyplývá, že v tomto bodě lhal. Tak to byla ukázka z interview s Andrejem Babišem z loňského května. U tohoto interview ono to takhle běželo celých 26 minut. Byla to v podstatě hádka v přímém přenosu, což nebylo určitě pro diváka nic příjemného, ani pro mě ne, a myslím si, že ani pro pana Babiše. Ale pro nás, a myslím si, že i pro vás, to bylo důležitá věc, jestli politik zasahuje do toho, co mají psát jeho noviny nebo ne. U toho interview já vám ho pouštím jenom jako ukázku toho, jak vlastně zajímavé na něm bylo to, že tohle interview vidělo úplně nejvíc lidí ze všech interview, která se kde vysílala. Nazdílelo to asi 500 000 lidí na různých sociálních sítích. A pro mě bylo vlastně nejhorší to zjištění, že to bylo interview, kde nepadla jediná nová informace. Tam se nikdo nic nového nedozvěděl a vlastně to mělo největší ohlas. A já jsem teda za tohle interview dostala od fanoušků květinu. Mi přišla kytka 179 růží, což mě potěšilo. Nikdy jsem takhle velkou, hezkou kytku nedostala, ale říkala jsem si, jak je to zvláštní, že člověk se pohádá v televizi a dostane za to kytku. Jinak pan Babiš odcházel ze studia a byl úplně v pohodě. Nebyl ani naštvaný, ani nějak vytočený. Ona je to tak trošku podle mě i ze strany politiků hra, často toho, co předvádí v televizi, a chovají se malinko jinak před vysíláním, během vysílání a po vysílání. Mně se jeden pán ve fitku, kam chodím, ptal, nemáte ochranku? Se říká, že ne, že ji ani nepotřebuju.
doufám. Snaží se politici vyhnout odpovědi. Tak to jste viděli u pana Babiše, jak se snaží vyhnout odpovědi a používají také argumentační fauly a taky dost často používají nebo se snaží moderátora rozhodit. Oni politici procházejí mediálními tréninky, mají na to odborníky, kteří jim radí, jak mají vystupovat v televizi, jak mají odpovídat nebo spíš neodpovídat na otázky. Dost často mám pocit, že je to tak, že přijde host do studia a jde tam s myšlenkou, vy máte otázky svoje, já mám své odpovědi, hlavně, aby jsme to nemíchali dohromady. To mám ten pocit někdy, protože někdy je to obtížné opravdu dostat odpověď na otázku. Některé fauly jsou i takové, to vám pustím za chvilku ukázku z interview s panem Faltýnkem. Není to tak, že bychom si zasedli na někoho, ale to jsou ukázky typických věcí, které se dějí a dělají jen někteří politici. Pan Faltýnek se snaží mě, konkrétně mě rozhodit tím, že mi říká křestním jménem ve vysílání. A já myslím, že to není dobře. My si netykáme, my si neříkáme křestním jménem mimo obrazovku. Já se s politiky nestýkám nikde jinde, než jenom ve studiu. Ale z jeho pohledu je to zřejmě nějaká snaha o to mě znevěrohodnit, ukázat divákovi, víte co, my si říkáme tady se Světlanou Světlano, takže my jsme se jako třeba domluvili dopředu. Tak to není. On to několikrát použil ve studiu, já jsem ho několikrát požádala o to, ať to nedělá, že mě to není příjemné, že si myslím, že to není ani vhodné, že já mu taky neříkám křestním jménem. A když už to udělal asi po třetí, a jednou mě teda poslechl a celé vysílání se držel, a na konci já vždycky hostům děkuju za to, že přišli do studia, tak jsem poděkovala panu Faltýnkovi, že přišel do studia a on řekl, děkuju za pozvání Světlano. A byla znělka. A tam už nemáte, jak to, co udělat, co dál říct. A pamatujete si, na co jsem se vás ptala? To se mě osobně moc nelíbí. Já jsem se vás ptala na to, jestli by vám nevadila podpora Tady vám ještě Okamura. Já bych to potřebovala zastavit, ale nevím, jak, jestli mi můžete pomoct. Tady ještě u pana Faltýnka vám pustím ukázku toho, jakým způsobem vlastně... Jakým způsobem politici jednoduše odpovídají na jednoduché otázky. Uvidíte sami, jak je obtížné opravdu dostat jednu jedinou odpověď na jednu jednoduchou otázku. Okamura patří mezi nejbližší... Ještě ten předtím. Dobře, a pamatujete si, na co jsem se vás ptala? To se mě osobně moc nelíbí. Já jsem se vás ptala na to, jestli by vám nevadila podpora SPD a KSČM. Dívejte, já vám na to odpovím velmi, velmi jednoduše. Vy jste... Děkám za jednoduchou odpověď. Jasně, ale to jsou vážné věci. Ano. Vy jste občan, volič, myslím, že i placený z našich daní nebo z, otázka je z peněz vlastně koncesionářů, což jsme všichni my, kteří platíme. Těch 7 miliard korun, ale vy je platíte já taky. A je to 7 miliard ročně, který má Česká televize jako příjem, z toho platí teda tak i vás. A můžete mi říct? Tak já se chci zeptat na jednu jedinou věc. Ne, mě se neptejte, já nebudu odpovídat, protože tady máte odpovídat vy, prosím. No, já budu odpovídat. Odpovězte mi tedy na otázku, jestli by vám nevadila podpora SPD a KSČM. To je jednoduchá otázka. Jasně. Můžete říct ano, ne? Odpovím velmi, velmi jednoduše. Třeba přímá volba a volatelost politiků. Přímá volba starostů, přímá volba hejtmanů. Na tom se asi dokážeme zhodnout, předpokládám. Stačí kývnout. S kým? S SPD a ne, s KSČ? Já se s vámi na ničem shodovat nebudu. S vámi jako s občanem České republiky. Já to je dobrá věc jako pro demokracii. Republiky, já jsem tu jako moderátorka České republiky. Já jsem tady v roli moderátorky České televize a ptám se vás, jestli by vám hnutí ANO vadila nebo nevadila podpora KSČM a SPD. Já vám odpovídám konkrétními věcmi. Vy mi odpovídáte otázkou. Ne, konkrétními věcmi. Valorizace důchodů. Dobře, pochopila jsem, tu odpověď správně, když si myslím, že by vám tedy nevadila. Takže jsem to ještě nedokončil. Dobře, tak. No, vidíte, vy se smějete, ale to není zábavný pořad. To je interview ČT24. Ne, já samozřejmě chápu, že ono to takhle vypadá směšně, ale tohle to je v podstatě dost obvyklá věc, že nám ti politici nechtějí odpovídat na jednoduché otázky a neodpovídají nám jednoduše.
Pak je tady Okamura, další otázka, to je právě s tím prezidenta Zemana, tak bych oslovoval jenom přesným jménem. Protože tam stojí přátelé Miloše Zemana, já nejsem paní doktorka, vy to dobře víte, tak paní to na mě neskoušejte. Omlouvám se. Pan prezident sám řekl, že jsou to jeho nejbližší. Jo, to ani nevím, to jsem neslyšel. Už to neběží dál. Tady nějaký mám problém a nevím, co s tím, ale chlapci, vy by mi mohli nějak pomoct, možná, co? Okamura patří mezi nejbližší prezidenta Zemana, tak bych předpokládala... Jak to víte? Protože tam stojí přátelé Miloše Zemana. Já nejsem paní doktorka, vy to dobře víte, tak paní to na mě neskoušejte. Omlouvám se. Pan prezident sám řekl, že jsou to jeho nejbližší. Jo, to ani nevím, to jsem neslyšel. No, teď se to zastavilo. No, prostě tady mi zase pan Faltýnek říkal, chtěl jsem říct Světlano, ale řeknu paní magistro. Takže zase to tam použil. A já jsem už v tomto případě si to úplně nenechala líbit. A možná, že to... Ono to delší není. Aha. Takhle nahraný. Tak je to nahraný špatně. Tak jsem prostě panu Faltýnkovi v tom přímém přenosu řekla, pane Jaroslave, pojďme si neoslovovat křestními jmény a vraťme se k Čapímu hnízdu. A od té doby mám klid. Ale muselo to dojít až do téhle situace, což taky by nemělo být, ale já už jsem nevěděla, jak se s tím vypořádat. My jsme samozřejmě před sebou měli velký úkol, což byla prezidentská debata. Vy jste, pane prezidente, v televizi Barrandov řekl, že byste nejraději mířil na sever. Kolikrát za těch 5 let, co jste na Hradě, jste byl ve Skandinávii? Budete se divit, ale pokud jako prezident republiky. Jako prezident republiky, pokud si dobře vzpomínám, tak ani jednou. Není to škoda, když je to pro vás vzor, skandinávská země? Já, když tam vůbec dovolíte. Státníci těch zemí? Protože odpověď na vaši otázku my jsme žádnou takovou je složitá. Já se omlouvám panu Drahošovi, že si nasadím brýle, protože mám, jak známo, 2 dioptrie. Já vám v tom hledání pomůžu, nenajdete tam žádnou skandinávskou. 62 zahraničních cest a 105 přijetí zahraničních dávek. Pane prezidente, nenajdete tak tam. Tak nemohu vyloučit, že v těch 105 přijetích byli nějací skandinávští představitelé. Nejsou. Nejbližší severská země, kde jste byl, nebo místo, je Riga. To byla jenom ukázka toho, že jsme se, byla ta prezidentská debata. Myslím si, že u ní jsme dokázali jako Česká televize, že opravdu jsme nestraní, že jsme ani jedné, ani druhé straně nenahrávali, že jsme opravdu se pokusili lidem předvést 2 kandidáty na prezidenta republiky na nejvyšší ústavní funkci a doufám, že se nám to povedlo. Musím říct, že pro mě to byl zatím největší úkol a největší výzva v České televizi a doufám, že se to nebude opakovat, protože to myslím, že odnesla hlavně moje rodina doma a myslím si, že i můj zdravotní stav, protože jsem zestárla tak o 10 let během toho týdne, kdy jsem měla na přípravu. Ale i za tu zkušenost jsem ráda. Teď jsem měla další takový úkol, který nebyl úplně lehký a to byla debata pana prezidenta s panem premiérem k výročí vzniku Československa. To tedy byl předtočený pořad, tohle bylo živé. Předtočený pořad z toho důvodu, že tito dva pánové 28. října měli tak nabitý program, že prostě 28. října neměli hodinu čas, kdyby se sešli oba. Takže jsme to museli předtočit. A chtěli jsme to udělat nekonfrontační, protože jsme to chtěli udělat jako oslavu vzniku samostatné republiky. Snažili jsme se, nevím, do jaké míry se to povedlo, nejsem úplně tím, jak jsem insider a byla jsem v tom namočená, tak neumím to úplně objektivně posoudit, ale snažili jsme se. Dočetla jsem se o sobě, že jsem normalizační kádr, protože jsem vedla rozhovor s panem prezidentem a s panem premiérem a že jsem do nich nešla, ale tenhle typ rozhovoru opravdu měl být slavnostní a měl to být rozhovor 2 nejvyšších představitelů téhle země, pana prezidenta a pana premiéra a chtěli jsme mluvit o národní hrdosti, o hodnotách České republiky, o tom, jaký Češi jsou, jestli jsme hrdinové nebo ne. A to byl ten důvod, proč jsme tenhle formát zvolili.
A mrzí mě, že i někteří kolegové novináři to nepochopili a trošku nás za to namydlili. Já si nemyslím, že jsme udělali něco špatně. Byl ten úmysl, byl opravdu, myslím, že dobrý. A to, jak ti dva pánové odpovídali, to už je jejich věc a jejich vizitka. To já už moc neovlivním. Ale pokusili jsme se o něco, co tu ještě nebylo. A dostali jsme za to trošku za uši. Což mě mrzí, protože jsme my, kteří jsme na tom pracovali, jsme to opravdu dělali s tím, že chceme lidem nabídnout úplně jiný typ rozhovoru. A ne vždycky to musí být konfrontace a hádka. A v tomhle případě nám připadalo, že ta příležitost k tomu to udělat jinak je, že 100 let vzniku samostatné republiky prostě už nikdo z nás nezažije. Další takhle kulaté výročí už nikdy nebude. Takže jsme to chtěli udělat jinak a jinak jsme to udělali. To jenom pro vaši informaci, nevím, jestli jste to viděli, vysílali jsme to 28. října na ČT1 a ČT24 po udělování státních vyznamenání a je to určitě i na internetu, kdo byste to neviděl a chtěl byste to vidět, protože to je opravdu úplně jiný formát, než obvykle děláme, tak tam to najdete. My teď momentálně i s Jakubem Železným děláme Události komentáře, což je zase trošku jiný typ pořadu, než je to interview. Tam těch rozhovorů je víc, takže tam těch témat máme víc a ta příprava je malinko jiná, protože těch hostů je tam taky víc. Není tam jenom jeden host, ale většinou se snažíme o to, aby tam byly nějaké duely, aby tam byl nějaký střet dvou, tří lidí, což se nám samozřejmě někdy daří lépe, někdy hůř, protože nám politici nechtějí chodit. Někteří si dokonce vybírají, s kým půjdou a s kým nepůjdou do studia, což ani možná spousta diváků netuší, ale jsou lidi, kteří, když se dozví, že proti ním má sedět ten nebo onen, tak řeknou, tak tam já nejdu. S tím já se bavit nebudu. A nemáte možnost to nějak ovlivnit. Naši diváci jsou k nám velmi kritičtí právě vzhledem k tomu, jaké vybíráme hosty, ale věřte nám, že my samozřejmě víme, že by bylo lepší, abychom tam měli ty nejlepší a vždycky je oslovujeme, ale velmi často naše pozvání neakceptují a my ten pořad chceme vysílat a chceme, abychom vám poskytli nějakou informaci, takže ten výběr hostů je prostě takový, jaké máme politiky a jak oni jsou ochotní o těch věcech, o kterých by měli mluvit veřejně, jestli jsou ochotní nebo nejsou ochotní o nich veřejně mluvit. My jsme teď Události komentáře malinko změnili. Pojmuli jsme je tak, aby byly dynamičtější, takže to dělají dva moderátoři, kteří dělají Události a vždycky na konci máme takový hluboce lidský příběh, tomu říkáme, takže tam je vždycky někdo, kdo něco zajímavého nebo důležitého, hezkého udělal, vymyslel, abychom těm divákům přinesli taky něco pozitivního. A myslím, že třeba úplně typický příklad toho hluboce lidského případu jsme měli včera. Měli jsme tam zakladatele Babyboxu, pana Hesse. Pokud jste to neviděli, tak si to pusťte, je to 10 minut a je to, myslím si, že vlastně takový úplně typicky hezký lidský rozhovor. On, pan Hes, už je starší pán, takže špatně slyší, takže my jsme tam na sebe křičeli v tom studiu, museli jsme na sebe křičet, abychom se slyšeli. A on je takový hodně bodrý, prosil mě, jestli si může nechat čepici na hlavě, což hosti normálně nemývají u nás ve studiu, takže seděl tam v čepici. A co mě teda úplně dostal v tu chvíli. Já jsem se ho ptala na to, když do Babyboxu někdo odloží to miminko, tak kdo mu vybírá jméno a jak, podle čeho. A on říkal, no samozřejmě já. A to víte, já mám tady u sebe teď mobil ve studiu a mám ho zapnutý. Teď ho vytáhl z té kapsy, měl tý lacláče, měl tam kapsičku, vytáhl ten mobil a říkám, Ježíš, tak to vypněte. A on, no to nemůžu, co kdyby mi teď někdo zavolal, že je někde nějaký miminko odložený. Říká, dobře, tak dobře. A víte, jak se bude jmenovat to miminko, když teda dneska teď mi zavolají? A říkám, no to nevím. No tak jak? Jak? Říkám, no nevím. No jak asi? No nevím. No Světlana přece. Já jsem říká, jo, tak to je hezký, to je milý. Nikdo teda nezavolal, no. Takže žádné nalezené miminko se nebude jmenovat Světlana. Ale to mám jenom, dokladuju jako to, že i v těchto pořadech se občas objevují rozhovory, které můžou být milé a zábavné a příjemné a nemusí to být vždycky hádka a nějaká kontroverze. I když samozřejmě ty jsou pro diváky asi atraktivnější a
Mě třeba občas diváci píšou, že jsem nějaký rozhovor nezvládla, protože jsem do toho nezasahovala, ale já si myslím, že dost často je lepší do toho nezasahovat a nechat si ty hosty, ať si to vyříkají mezi sebou, protože důležité jsou ty jejich argumenty, ne ty moje. Takže já si myslím, že někdy je opravdu lepší do toho nezasahovat a zasáhnout až v okamžiku, kdy už to překročí nějakou mez, kdy už není čas nebo už se točí v kruhu, ale mám radši, když se ti hosti dokážou sami mezi sebou ty argumenty přehazovat, než když do toho musím vstupovat já. Což je pro mě novinka, protože v tom interview jsem byla tím oponentem vždycky jenom já a ty argumenty jsem musela předkládat já. A tady je dost často, mě zajímá, jak se s tím vypořádají ti dva hosti nebo tři dokonce, které tam máme. A někdy je to zábavnější, někdy méně. A teď naposledy jsem třeba velmi, velmi zajímavou debatu sledovala o syrských sirotcích, kde jsme měli pozvané tři hosty. A je to i inspirativní, jak se vzájemně oni ptají a jaké argumenty používají, takže já se přitom sama učím. A je to někdy náročné to tedy ustát, aniž by člověk dal najevo, co si myslí. A je to náročné i psychicky v tom, že vlastně vy musíte pořád působit tak, že jste nad věcí a že vás nic nerozhází, což samozřejmě vnitřně prožíváte hrozný boj. A někdy je to tak, že si to bohužel odnesu domů a tam to odnesou děti. Tak jestli se chcete na něco zeptat? Ano? A počkejte, asi vám kolega přinese mikrofon, aby vás bylo slyšet. Děkuji, dobrý den. Chci se zeptat, jestli jste při nějakém tom rozhovoru musela fakt jako hodně bojovat s emocema, jestli jste se musela fakt jako zapírat, buď abyste se nevstekala, nebo... To já mám dost často, s tím bojuju, protože některé argumenty těch hostů jim nerozumím, ale snažím se, aby to na mě nebylo vidět a snažím se být i v těchto situacích celkem milá a příjemná, protože si myslím, že diváci nejsou asi zvědaví na to, jak tam bude nějaká paní štěkat ještě na své hosty. Ale je to obtížné. My teda samozřejmě používáme, tak jako je obvyklé ve všech televizích, to, že když je přímý přenos, tak máme sluchátko, do kterého může na nás mluvit editor nebo režisér. Používají to velmi výjimečně, protože ono je to náročné vést rozhovor, poslouchat hosta a ještě poslouchat někoho v uchu. Takže je to velmi výjimečná záležitost. A občas se tam jenom ozve, nenech se vyprovokovat. Takže já se snažím se nenechat vyprovokovat. Ano. Já bych vám chtěla vzdát hold za debatu s prezidentskými kandidáty. Myslím, že se to zvládla bravurně a děkuji, že to byla asi nejlepší debata, která byla odvysílaná. To není jenom moje práce, to je práce celého týmu, ale děkujeme. Vy už jste naznačila, že příprava byla náročná. Mohla byste nám k tomu říct něco blíže, jak jste se připravovala, jaká byla spolupráce s kandidáty? Ano, já jsem, ta příprava byla týden. Já jsem se dozvěděla ve středu, že bych tu debatu měla moderovat a debata byla příští týden ve čtvrtek. Já jsem dostala volnou ruku v tom, že si můžu vybrat k sobě tým, jaký chci, protože i moji nadřízení si byli vědomí toho, že to je na poslední chvíli a že vlastně asi když mě dají volnou ruku v tom a dají mi ten komfort, abych se cítila dobře, že to bude asi to nejlepší, co můžou udělat. Takže mi řekli, vem si tým, jaký chceš a udělejte to, jak chcete. Takže my jsme se sešli s týmem, který já jsem si vybrala. Vybrala jsem si samozřejmě kolegy, se kterými dělám interview a dneska i ty události komentáře, protože se známe, víme, jak spolu pracujeme, víme, kdo jak přemýšlí. V tom týmu bylo 6 lidí, byla jsem tam tedy já, Martina Rýbauerová, což je dramaturgině, a pak tam byli dva kluci z rešeršního oddělení, kteří jsou zároveň vystudovanými politologi, editor Petr Švec a supervizi měl František Lutonský. A my jsme každý den jsme se scházeli a každý den jsme si povídali o těch otázkách, o kterých chceme mluvit. Řekli jsme si, že to chceme udělat jinak než všechny ostatní televize. Chceme se ptát na věci, na které se ještě v těch ostatních rozhovorech nikdo neptal a chceme, aby to bylo důstojné a aby to odpovídalo té situaci.
Museli jsme samozřejmě všichni teda zhlédnout všechny ty rozhovory, které byly v těch televizích před námi. Udělali jsme si velkou rešerši a řekli jsme si, jaké okruhy chceme probrat, že chceme probrat domácí politiku, zahraniční politiku, vize obou kandidátů do budoucna, že tam budeme mít takový prvek, že tam budou ústavní činitelé pokládat těm kandidátům otázky a pak takový překvapivý prvek, že si položí otázky vzájemně. Takže oba kandidáti věděli tyto okruhy, otázky samozřejmě neznali dopředu, věděli okruhy a připravili si ty otázky pro toho svého protikandidáta. A to byl moment překvapení i pro nás, protože my jsme opravdu nevěděli, co v těch obálkách je. A já jsem ani v okamžiku, kdy jsem tu obálku otvírala, nevěděla, co tam je. A byla jsem trošku napnutá a bála jsem se, co tam bude napsáno, protože jsem věděla, že to musím přečíst v tom přímém přenosu. Ale dopadlo to všechno, to bylo v pořádku, dopadlo to dobře. A příprava byla intenzivní, my jsme se opravdu scházeli každý den, několik hodin jsme seděli a pilovali jsme otázky a vlastně v tomhle případě jsme to udělali poprvé, kdy jsme to dělali, že jsme si to i zahráli, že já jsem ty otázky pokládala a oni mi nahazovali odpovědi, které asi by mohly padnout z té nebo z druhé strany. Takže to bylo takové, že jsme si to i jakoby nacvičovali. Ono to samozřejmě potom ve finále vypadalo úplně jinak, ale jenom abych byla připravená na všechny možné varianty různých odpovědí. Takže to byla takováhle pinkačka i nakonec. A když jsme to měli pokupě, tak jsme si jenom popřáli hodně štěstí a šli jsme na to. A znova opakuju, nikdo nám do toho nemluvil. Nechali to čistě na těch šesti lidech. Nikoho nezajímalo, co se budeme ptát, nikdo nám neříkal, na tohle se nesmíte zeptat, nebo na tohle to se musíte zeptat. A tak to je pořád v té televizi, i když vím, že určitě spousta lidí si myslí něco jiného. Věřte mi, já tam pracuju. Já bych se chtěla zeptat, jestli se třeba při nějakém rozhovoru nemusela jako použít ochranku. Ne, to jsem nemusela, doufám, že nebudu muset použít ochranku. Jsou situace, kdy s ochrankou tam chodí naši ústavní činitelé k nám do televize. A to se mi jednou stalo, že jsem seděla v maskérně a před maskérnou stál pán a já jsem si říkala, Ježíš, já jsem zapomněla asi na nějaké téma, já tohohle pána vůbec neznám a ten jde určitě ke mně jako host. A úplně se mi udělalo zle a pak jsem pochopila, že to byla ochranka. Takže se mi ulevilo, že to bylo jenom takovým, jako jsem si říkala, dobrý. A máte nějaký tahák, jak nebýt nervózní? Tak to nemám, to jsem vždycky, jsem nervózní i teď. A já si myslím, že to je možná lepší být nervózní a mít trému, protože člověk je víc ve střehu. Když seš trošku nervózní, tak tě to podle mě donutí k tomu, aby si opravdu si dávala bacha na to, co říkáš, jak to říkáš. A ten výkon je podle mě lepší trošku ve stresu, než když je člověk s tím, že to bude brnkačka a bude to v pohodě, tak to tak není. Myslím si, že je dobrý mít trošku strach a respekt. Tamhle se hlásí ještě slečna? Aha, jo. Jak vnímáte, ať už osobně, či mezi kolegy, hradní kritiku, respektive podpásovky v podobě komentářů na nekorektnost či neobjektivnost České televize, jaká účinná metoda funguje, aby vás tato kritika pracovně neovlivnila? Děkuji za odpověď. No já doufám, že mě pracovně neovlivňuje. A jak už jsem říkala, jediná naše zbraň proti kritice jakékoliv, nejenom té hradní, je, že tu práci budeme odvádět tak, aby nás nikdo nemohl napadnout z toho, že jsme nekorektní. Já si myslím, že problém možná je v tom, že nejsem si jistá, jestli se k panu prezidentovi dostávají všechny informace tak, jak jsou, jestli to jeho okolí mu opravdu poskytuje úplně celý obraz toho, jak to funguje. Ale já, když jsem s panem prezidentem osobně mluvila, tak jsem neměla pocit, že by vůči České televizi choval nějakou zášť nebo něco. Myslím si, že i on sám dokonce, když po té debatě mi poděkoval a řekl, že to bylo korektní, tak pochopil, že jsme korektní. Takže často podle mě to je nějaká hra a jediná metoda je prostě nebrat si to osobně. Na mě to opravdu nefunguje, protože ta kritika se na mě valí ze všech stran. Já mám každý den v mailu spoustu
lidí, kteří mě kritizují. A ono vás to spíš motivuje k tomu, abyste tu práci dělal lépe a lépe, abyste jim dokázal těm kritikům, že to děláte tak nejlíp, jak umíte. Dobrý den, zajímalo by mě, jak vzpomínáte na své první natáčení, nebo na svůj první výstup v České televizi, nebo... Můj první výstup v České televizi byl tedy v roce 96. Můj tehdejší nadřízený byl Otakar Černý, to budou pánové tamhle vzadu znát. Otakar Černý je sportovní legenda sportovní žurnalistiky, ale v té době byl mým nadřízeným a já jsem přišla do České televize z České tiskové kanceláře, takže jsem byla píšící novinář v té době a neměla jsem žádnou zkušenost s kamerou, s ničím, s mikrofonem, nic. Pan Černý mi takhle přinesl papír, na něm bylo asi 40 jmen a řekl mi, tak běž, natoč tyhle lidi a zeptej se jich, co by nepřáli Václavu Havlovi k narozeninám. Tehdy slavil pan Václav Havel narozeniny. A já jsem si říkala, Ježíš, a jak mám ty lidi, kde mám najít a jak to mám jako udělat, Ježíšmarja, co mám dělat? No, to si nějak poraď. Takže já jsem se poradila s kolegy, několik lidí jsem našla, natočila, ustříhali jsme nějakou reportáž a já jsem si pak sedla doma s maminkou před tu televizi. Říkám, mami, pojď se podívat, budu v televizi. No jo, tak ze mě tam byla tohle. Ruka. Ruka s mikrofonem, protože se to vložilo do nějaké reportáže, kde vlastně byli jenom ti oslovení a říkali, a bylo to postříhané za sebou, co by nepřáli Václavu Havlovi k narozeninám, takže moje první vystoupení v televizi byla moje pravá ruka, půlka. Tam pan vzadu. Já si se ptát, zajímají se hosté, nebo respektive politici, když jdou na tu besedu, kdo bude moderátorem, nebo vybírají si podle toho moderátora, nebo jestli tam přijdou? Často se ptají, kdo moderuje, ale nevím, jestli úplně vždycky je ten důvod to, že nechtějí přijít moderátor. To nevím, jak často to je, ale ptají se. A když se zeptají, tak samozřejmě jim ta kolegyně, která zve hosty, tak jim odpoví, samozřejmě. Ale zajímá je to, ano. A pomáhal vám někdy s těmi otázkama na ty politiky Václav Moravec? Ne, protože Václav je v jiné redakci, než jsem já, takže mě nepomáhal, ale mám spoustu jiných hodných kolegů, kteří mi pomáhají a se kterými se radím. Já tady mám další otázku, jak při prezidentské debatě probíhalo ověřování informací v přímém přenosu. Ono probíhalo, ověřování informací v přímém přenosu, ale my jsme ho nepoužili, protože ono to v tom přímém přenosu je velmi těžké. Ale následně po té debatě byly Události komentáře, kde tu práci toho ověřovacího týmu, ten tým Událostí komentářů použil a některé informace tam uváděli na pravou míru. Ale byla skupina lidí, kteří ověřovali ty informace, ale my jsme je nestihli během té debaty použít. To byla odpověď tady na otázku anonyma. Tamhle se slečna hlásí. Dobrý den, já jsem se jenom chtěla zeptat, jestli jste chtěla být odjakživá novinářkou, nebo co vás tomu přivedlo? Já jsem chtěla být odjakživá nejdřív učitelka, protože moje maminka je učitelka, moje sestra je učitelka, moje teta je učitelka, moje sestřenice je učitelka, já jsem chtěla být učitelka. Ale potom jsem zjistila, že chci být soudkyně. Takže jsem si řekla, že půjdu studovat práva, studovala jsem práva a říkala jsem si, a ještě kromě soudkyně bych taky mohla být policistka, jsem chtěla být vyšetřovatelka, anebo státní zástupkyně. Takže jsem si na právech vybírala výběrové předměty, jako byla kriminalistika, kriminologie, soudní lékařství, takže jsem se jako tím směrem k tomu trestnímu právu, jako pořád jsem se kolem toho motala. A v pátém ročníku já jsem měla kamarádku soudkyni, kterou tehdejší ministr spravedlnosti pan Jiří Novák odvolal z funkce a mně to připadalo jako nespravedlnost. A říkala jsem si, tak co já s tím udělám, musím jí pomoct. A jak jinak jí můžeš pomoct, holka, než to, že to napíšeš? No jo, ale kdo otiskne můj článek, že jo? Nikdo, protože mě nikdo nezná. A shodou okolností v té době vyšla v Mladé frontě dnes, vyšel inzerát, kde hledali eleva na soudnictví, já jsem se přihlásila do konkurzu, oni mě vzali a začala jsem psát. A jak jsem začala psát a začala jsem chodit na soudy, protože mě jako právníka posílali k těm soudům a na ty kriminální případy, tak jsem zjistila, že vlastně soudkyně být nemůžu, protože
nechci být svázaná těmi zákony a nechci lidem rozhodovat o životě. Já jsem vlastně pojala úplně takový strach na mě dolehl, protože v té době bych se mohla stát soudkyní už v 26 nebo v 25 letech. Dneska už to nejde, ale tehdy to šlo. A já, když jsem si představila, že v tomhle věku bych někoho poslala do vězení, tak se mi úplně udělalo špatně. Tak jsem si řekla, ne, to dělat nebudu. A vlastně chci psát, chci dělat tohle, protože to mě baví, je to krásný, svobodný povolání. Ta práva se mi hodila a hodí se mi dodnes, i když jsem to nikdy prakticky nedělala, ale vždycky i ti hosti, protože oni si taky dělají rešerše, nejenom my na ně, ale oni na nás a nanosí si na nás složky, tak oni vědí, že jsem právnička a občas mi to pomůže v tom, že si tolik toho nedovolí, myslím si já. Ještě tady slečna? Jo, otázka. Můžete prosím na základě svých zkušeností popsat, v čem je největší rozdíl mezi veřejnoprávním zpravodajstvím a zpravodajstvím komerční televize? Předem děkuji. Tak zásadní rozdíl je v tom, že komerční televize má to zpravodajství tak trochu jako zábavu. To my nemáme. I když teda to, co jste viděli, tak trošku zábavný je, ale ne prvoplánově. Komerční televize, tam samozřejmě komerčním televizím jde o to, aby získali co nejvíc diváků, aby uspokojili ty své diváky, takže tam se hodně dbá na to, kdo je jejich typický divák a tomu přizpůsobují vlastně i skladbu těch zpráv, i prezentaci těch zpráv, i to, jaký čas které zprávě věnují. Já když jsem pracovala na Primě, tak málo kdy jsme začínali hlavní zpravodajskou relaci zprávou ze zahraničí. To v České televizi vidíte dost často, protože my máme za úkol vám ten svět a ty události říct v souvislostech a v tom globálním pohledu. Když to ta komerční televize je spíš ta televize, která vám řekne to, co se děje tady doma, co zajímá lidi jako takové, sousedské spory nebo vlastně jakoby méně důležité věci pro ten globální svět. My samozřejmě taky, nás zajímá, co problémy normálních lidí určitě, ale snažíme se to vždycky dát do nějakého kontextu, do nějaké souvislosti a máme prostě úkol. To je naše práce. Ta komerční televize má v té licenci napsáno, že to zpravodajství má být objektivní, ale vlastně tím to jakoby končí a oni jsou opravdu mají mnohem volnější ruce v tom, i v té prezentaci těch zpráv, i v tom výběru, i v tom řazení. Tam je velký rozdíl v tomhle. I vidíte, že třeba ČT24 tak vysílá zprávy celý den, kdežto komerční televize má zpravodajskou relaci jednu a tím to odběde a končí. Takže to je ten zásadní rozdíl. I vlastně v tom, jak si ty zprávy píšou. Na Primě to studio, které čte ten moderátor, to je ten úvodní text, který vy vidíte a slyšíte z úst moderátora, tak je napsaný jinak, než je v té televizi veřejnoprávní. A to možná ještě řeknu, my vlastně máme čtecí zařízení, samozřejmě moderátoři mají čtecí zařízení, ale mluvím tedy za sebe a za kolegy, že to není tak, že to, co na tom čtecí máme, to přečteme bez ohledu na to, co tam je a jak je to napsané. Já celé odpoledne, když vysílám události, tak celé odpoledne čtu a přepisu ty texty tak, aby byly pro vás diváky srozumitelné, stravitelné, aby to bylo jasné. A vždycky přitom, když to píšu, tak myslím na svou mámu a říkám si tak, aby to pochopila i ta moje máma, který je teda 70, není úplně stará paní. Ale přece jen už je potřeba, aby to prostě pochopil úplně každý. Takže ta práce toho moderátora není v tom, jenom že to odprezentuje, ale i na tom pracuje, na těch textech. Tak jenom kdo by chtěl dělat moderátora, tak to není tak, že přijdete, namalujete se, stoupnete si a odříkáte to, co tam je napsáno. Ne, jo, je to práce. Docela dost. Přemýšlela jste někdy o investigativní novinařině? Nepřemýšlela, já nejsem úplně odvážná, že bych šla do nějakých věcí, kdyby mi šlo o život, protože myslím si, že investigativním novinářům dost často jde o život. Odvážná jsem do jisté míry, ale jsou kolegové, třeba náš kolega Jirka Hinek, ten se dostal do situace, kdy opravdu musel 14 dní bydlet někde v chatě, v lese na chatě, protože mu vyhrožovali smrtí a myslím si, že to já jako jednak máma, a ženská prostě takovouhle oběť asi bych nechtěla přinést. A hlavně investigativní novinařina je na
běh na dlouhou trať. Já mám ráda věci, které jsou teď, hned a jsou hotové. Když to ta investigativní novinařina je třeba půlroční práce, půlroční pátrání, scházení se s lidmi, schánění informací a až potom půl roce máte ten výsledek. A já jsem prostě typ toho člověka, který to potřebuje teď hned v tuhle chvíli a mít to hotový. Takže ne a navíc u nás v Česku moc těch možností, kde se dá investigativní novinařina dělat, není. My teda máme oddělení reportérů České televize, což je vlastně investigativní redakce, ale jinak, když se podíváte, tak těch investigativních novinářů moc není, protože je to strašně drahá záležitost. Musíte platit člověka, který vám dělá nějaký výsledek třeba za 3 měsíce, za 4. Takže toho těch lidí, kteří to tady dělají, moc není a mě to teda nikdy ani nelákalo, přiznám se. Ještě někdo máte nějaký dotaz? Tak tady přišla, jak účinně v dnešní době rozpoznat takzvané fake news. Děkuju, Marcela. To je teda téma, které je velmi důležité a já si myslím, že fake news poznat je obtížné často i pro nás novináře, ale jak jsem říkala na začátku, používejte selský rozum a ke všem informacím, které čtete, které vám přicházejí do mailu nebo na sociálních sítě, přistupujte kriticky a neberte to tak, že to, co je napsáno, tak je pravda. Vždycky spíš si řekněte, může to být pravda? Je to vůbec možné, aby tohle byla pravda. A když máte nějakou informaci, zkuste si dohledat její původní zdroj, podívejte se na jiné zpravodajské servery, do jiných novin, na jinou televizi, jestli něco takového má nebo nemá. A třeba náš kolega právě z reportéru ČT, Marek Wollner, ten má, já jsem s ním byla na vysoké škole, kde jsme právě téma fake news měli jako téma diskuse, tak on tam vyprávěl, jak má na Facebooku nějakou skupinu a vlastně sleduje, co všechno jsou lidi schopní brát jako fakt. A sdílel tam nějakou informaci, že nám chce Evropská unie zrušit ŘSD. A nevěřili byste, kolik lidí na to reagovalo, kolik lidí tomu věřilo. Jo, takže, a tady stačí podle mě opravdu použít selský rozum, že to je úplná blbost. Ale takovýchhle věcí je strašně moc a ono je samozřejmě dobrý vědět, co píšou i servery, o kterých se obecně ví, že mají tu tendenci k těm fake news. Je to dobré vědět, ale nebrat to jako jediný zdroj informace. Vždycky si ty informace zkuste někde skorigovat a ověřovat i v jiných zdrojích. To je asi podle mě to nejdůležitější a kriticky k tomu přistupovat. Nebrat to jako fakt a nebrat to jako to, že mi to poslala kamarádka, tak je to pravda. Není to pravda. Jsou skupiny lidí, právě to jsou teenageři a seniori, kteří jsou podle mě tím ohroženi úplně nejvíc, protože seniori s tím nemají žádnou zkušenost a teenageři jsou zahaleni těmi informacemi a zorientovat se v nich je těžké pro dospělého člověka, natož pro lidi, kteří žijí takhle. Jo? Tak jenom abyste věděli, že opravdu ne všechno, co vám přijde do Facebooku, na Facebook nebo na Twitter, je fakt. My jsme byli nedávno s jedním mladým mužem, který takový osvícený student, tak jezdí po středních školách a vozí mě tam jako atrakci. A bavíme se právě o práci novináře a o fake news. Tak mě hrozně překvapilo. My jsme přijeli na střední školu, kde byli maturanti, byl to 3., 4. ročník a bylo to před komunálními volbami. A já jsem se ptala těch studentů, říkám, kdo z vás už je dospělý, tak se tam přihlásilo pár lidí a já říkám, jdete volit a teď, jako, co? Jaký volby? Co budou? Já říkám, prosím vás, já než jsem došla k vaší škole, tak jsem minula asi 15 billboardů, kde jsou různé politické strany a různí kandidáti na různé pozice. Vy nevíte, že budou volby? No neví, protože chodí takhle, že jo? Takže vůbec, z hlava nezvednutá nic. A proto já jsem vlastně hrozně ráda za tuhle akci, která tady je, že vy se o to zajímáte, že vás zajímá, co se děje, že chcete vědět a to je hrozně důležitá věc a jsem ráda, že jsou tu všechny generace, že tu nejsou jenom malé děti, ale že jsou tu i mně věkově blízcí, i starší, to je super. Tady má pán dotaz.
Já bych se zeptal, když si připravujete otázky do rozhovoru, máte nějaká obecná pravidla, které otázky dáte na začátek, které si necháte třeba zase na konec? Ano, my se snažíme o to, vždycky ta první otázka, aby byla hodně krátká a taková jako úderná, abyste se něco hned na začátku dozvěděl. Snažíme se ty otázky formulovat úplně co nejjednodušeji. Ono to je někdy hrozně obtížný. Jo, protože někdy musíte vysvětlit i těm divákům něco dovysvětlovat. Ale obecně se snažíme krátký, jasný otázky. A když já si je připravuju, tak většinou, protože musím pročíst spoustu věcí, já jsem se naučila tak jako rychle číst i mezi řád, jakoby přeskakovat řádky, ale snažím se, když mám někoho na rozhovor, tak si přečíst rozhovory s ním o tématu, všechny možné názory pro a proti z jiných stran, a udělat si z toho nějaký ucelený obrázek a říct si, a na co se nezeptali ještě ti ostatní a co mě vlastně vyplývá z těch jeho odpovědí, které už někde dal, tak bych se jakoby dozeptala. Takže vlastně pro mě je to inspirace i to, že sleduju jiné rozhovory s těmi lidmi a snažím se vlastně ptát na něco, co ještě nezaznělo třeba. Jo? Nebo se snažím ptát na věci, které říkám si vždycky, tak co by tak mohlo zajímat tu mý mámu nebo toho mýho tátu. Jo, moji rodiče jsou pro mě velkou inspirací, protože oni mají poměrně dost jiné názory než já, ale je to opravdu inspirativní v tom, že se občas člověk zamyslí nad tím, že no jo, ale je tady vlastně velká skupina lidí, která asi takhle přemýšlí a takhle tohle jej zajímá. Takže já se snažím opravdu to pozbírat z různých možných stran. A i se ptám občas svého syna, 18-letého, co by ho zajímalo, a on občas řekne, hele, mami, tohle mě vůbec nezajímá. Jo, což je teda, já si říkám, dobře, není to náš divák cílový, ale někdy si říkám, sakra, máte nějakou vysněnou osobu, se kterou byste chtěla vést rozhovor a je naopak někdo, koho byste zpovídat nechtěla? No, vysněnou osobu, se kterou bych chtěla dělat rozhovor, tak třeba s Bradem Pittem, to by se mi fakt líbilo. To jo. A koho bych nechtěla zpovídat? Mengeleho, to teda nevím, protože toho bych musela zabít asi. Ještě někdo máte nějaký dotaz? Stalo se vám někdy to, že jste v nějakém rozhovoru jste někoho omylem urazila? Stala se mi jedna věc. Omylem urazila. Jako, že by se urazil omyl. No já vlastně nikoho nechci urážet, jo? Ale samozřejmě jsou někdy ty politici dotčení tím, že se jich ptám na věci, které jsou, jim nejsou příjemné, ale myslím si, že ne, že bych urazila, to asi ne. Ale stalo se mi jednou, což byla teda fakt moje chyba, že jsem měla ve studiu europoslance a on, myslím, že říkal něco, byl proti Evropské unii a já jsem říkala, vy jste ale sliboval v tom slibu europoslance a teď jsem mu tam ten slib předčítala. A on říkal, no to já ani nevím, že to tam je v tom slibu. Říkala, no vidíte, tak to je hrozný, co, že vy slibujete na jedné straně něco a něco jiného děláte, no a pak jsme zjistili, že ten slib jako nikdy nebyl ale platný. Takže jsem mu pak musela omluvit, protože on sám byl zaskočený a říkal, tohle jsem někde sliboval. Takže to, ale to byla chyba, no, tak ta, ale když se stane, tak samozřejmě já tu chybu přiznám, omluvím se, ale právě proto to ověřujeme z různě možných zdrojů, aby se nám tohle nestalo. A tohle já jsem se spolehla na kolegu v tom rešeršním oddělení, který už nedohledal tu informaci, že vlastně ten slib nikdy nebyl v praxi jako zaveden. On teda existuje, je napsaný, ale nikdy vlastně ty europoslanci ho neslibovali. Tady se ptá slečna kameramanka. Ale s kamerou já neumím, takže nevím. Já právě naopak, jestli urazil někdo někdy vás? Jestli mě někdo někdy urazil? Já to neberu osobně, oni to asi tak ani nemyslejí. No tak nejsou příjemný někdy. A třeba jeden politik mi řekl, vy jste se ale vůbec nepřipravila. Říkala, no tak já si myslím, že jsem se připravila, no ale tak dobře, ale to mě neurazí. Tak je to taková, já si myslím, že to je z jejich strany trochu hra. Ne, nikdo mě, myslím, neurazil. Já bych se ani nenechala urazit. Já bych mu to vrátila totiž, kdyby se mi to stalo. Ještě někdo? Máte tady nějaký dotaz? Stalo se vám někdy, že jste v přímém přenosu projevila svůj osobní názor? Pokud ano, jaký to mělo dopad? No, bohužel se mi to stalo nedávno, kdy teda diváci zřejmě poznali, co si myslím
Někteří diváci to poznali, ale já si teda nemyslím, že to bylo už za hranou, ale někteří diváci měli pocit, že ano. Když jsme řešili teď nedávno návrh poslanecké sněmovny jedné části poslanců na to, aby bylo možné, aby se páry stejného pohlaví uzavíraly manželství. A tam já jsem duší liberál a svobodomyslný člověk, takže když tam jeden pan poslanec začal přirovnávat sňatky jednopohlavních párů k tomu, když si vezmete dres fotbalového týmu a máte tam Juventus a na druhé straně nějakého fotbalistu, který zřejmě s tím jako nebyl úplně v souladu, což já nevím, a zdálo se mu to směšné, tak mně přišlo nevhodné vlastně srovnávat lidi s fotbalisty a s fotbalovými drezy a jak tam zaznělo to slovo směšné, tak se mě to malinko dotklo, tak jsem možná byla více aktivní, než bych mohla být nebo měla. Já si to úplně nemyslím, ale vím, že někteří diváci ten pohled na to měli. A nemyslím si, že to je úplně špatně, protože tohle byla občanská, nějaký občanský postoj, nebylo to politické, bylo to občanské a bylo to tak, že já, jak jsem vystudovaný ten právník, jak mám hrozně hluboce zakořeněný smysl pro spravedlnost a mě hrozně vadí, když někdo někoho uráží a nesnáším foby jakýkoliv, ať je to homofob nebo něco, prostě nesnáším to a vadí mi to, když někdo vlastně ponižuje lidský bytosti jenom proto, že mají se dva chlapi rádi nebo dvě ženský rádi, prostě na tom podle mě není vůbec nic špatného. A tady byla nějaká otázka? Nebo nebyla? Máte už za ta léta vytipované otázky, na které politici opravdu neradi odpovídají, pokud ano, jaké to jsou? No, nemají rádi otázky, které jsou samozřejmě nepříjemné typově to, jestli pan Andrej Babiš ovlivňoval novináře ve svých novinách o tom, co mají psát. Jsou to věci, které se jich osobně dotýkají a jsou třeba v rozporu s tím, co říkají a dělají a pak zjistíte, že to je opačně. Tak nemají rádi to, co je, když je konfrontujete s něčím, když říkali třeba před rokem něco jiného a teď říkají něco úplně jiného, tak když jim připomenete něco z dřívějška a není to v souladu s tím, co je dnešní jejich názor, tak to jim je nepříjemné. To na to neradi odpovídají. A myslím si, že vlastně třeba je to otázka spolupráce s KSČM, to jsou otázky, které nemá rád nikdo, protože vlastně to je něco, co by mělo zůstat tak jako tabu a zároveň oni všichni je potřebují, tu KSČM, ale zároveň s tím nikdo jako nic, moc nechce nic společného, tak mám pocit, že vždycky, když se dotkneme tohoto tématu, takže vždycky je to nějaký problém, ale u kohokoliv v podstatě. To tady furt padá, tady. Pardon, jo. No, normálně takhle tu ruku nemám furt, jo. Že tak vypadá. Ještě někdo máte nějaký dotaz tady? Chcete se na něco zeptat? Tady ještě slečna? Pardon. No, mě by zajímalo, jak je to v televizi s oblečením, jestli vlastně to vezmete na sebe jenom jednou a potom se to vyhodí, nebo jestli máte nějaký sklad a popřípadě za jak dlouhou dobu to můžete si na sebe znovu. Děkuju. Tak děkuju. To je hezká taková holčičí otázka, konečně nějaká normální, taková jako odpočinková. Tak oblečení není naše, oblečení je televizní. V Událostech máme šité šaty na míru, protože to se vysílá z virtuálního studia, takže tam je opravdu potřeba, aby to oblečení sedělo. Takže tam my máme to privilegium, že máme teda šaty šité na míru, ale v Událostech komentářích už to tak není. A máme kostymérnu, tam je několik kostymérek, které se o to starají a ty šaty se tak různě točí. To, co máte v Událostech, tak to je šité na vás, takže to je vaše, jakoby tu chvíli, ale jinak je to televizní majetek a jinak se ty šaty točí, takže nedávno jsem viděla, takhle po chodbě šly moje šaty. Říkám, tyjo, ta holka vypadá dobře, vypadá líp než já v nich. Jo, že prostě někdy, když já jsem skončila s interview, tak můj šatník z interview teď je rozdělen mezi další redaktorky a moderátorky, nic se nevyhazuje, samozřejmě se počase něco odepisuje, ale to je počase, já nevím, to je nějaký předpis na to, po jaké době můžete co odepsat, ale jsou to šaty, které se nakupují normálně běžně v různých obchodech a oni ty kostymerky už prostě vědí, kam pro co mají jít. A třeba zajímavá věc s těmi šaty na prezidentskou debatu,
To byly takový černý, hezký šaty, takový jako koktejlky. A to jsou z nějakého, já nevím, jak se jmenuje ta paní, co to vymýšlí. Já v tomhle vůbec nejsem jako zběhlá. Ale prostě jsou to nějaký šaty, nějaké modní návrhářky. A oni je plně všechny vyprodali po té debatě. Protože se zjistilo, odkud jsou, a normálně už nejsou. Tak teďko přišla nová várka červených, tak ty se měla na té debatě s tím panem prezidentem a s panem premiérem, no a už taky nejsou. Takže vlastně dobrý. Snažil se vás některý z politiků nějak ovlivnit? No já vlastně myslím si, že ne, protože já, jak se s nimi nestýkám nikde jinde než v tom studiu, tak tam si nikdo nic nedovolí. Jednak my předtím se vidíme tak 5 minut a u toho je vždycky spousta lidí, takže podle mě myslím si, že ne. Nebo už si to nepamatuju, já už taky, jak tam pracuji těch 20 let, tak ono samozřejmě to už některé věci zapomínáte, ale nejsem si vědomá toho ovlivnit. No spíš mají takovou tendenci, ano, ale to nevím, jestli je jako úplně snaha ovlivnit, spíš mají tendenci se mnou bavit tak jako familiérně a myslej si asi, že když se mě zeptají na to, nebo když mi třeba řeknou, že mám hezký boty nebo něco, že pak na ně budu hodná. No, takhle to nefunguje, jenom. Kdyby se náhodou někdo koukal, tak takhle to nefunguje. Vaše kolegyně Daniela Písařovicová nyní účinkuje ve Stardance. Nepřemýšlela jste také o účasti? Prosím vás, všichni pošlete hlas, jo, Daniele. Jo, to za prvé, protože já ji strašně fandím, strašně ji obdivuju. A když jsem byla na tom prvním vysílání, ten první díl, mě za ní takhle bušilo srdce a já říkala jsem si, no tak tohle já bych teda rozhodně nedala. A to není tak, že o tom přemýšlet můžete, ale to není tak, že se tam ti lidi hlásí. Ta televize si vybere, koho chce. Jo? Jenom pro informaci, že já bych o tom sice mohla přemýšlet, ale bylo by mi to dost na nic. Kdyby mě někdo nechtěl. Ale fakt jí pošlete hlas, jo, ne? Opravdu jako, představte si, jo, že každý den trénuje 5 hodin a do toho ještě musí vysílat události a události komentáře. To není jako jen tak, to nikdo z těch ostatních nedělá. Jo? Takže prosím vás, dneska se večer dívejte a i kdyby se jí to nepovedlo, tak jí prostě podpořte, protože ona toho má strašně moc. Ale ono se jí to povede. Bohužel na to můžu podívat až zítra ráno, já se vracím. Hele, ale SMS-ku můžeš poslat už dneska. To se na to ani nemusíš, ani se to na to nemusíš koukat, prostě ti říkám, je dobrá. Dobře. Jaký máte názor na pana Zárubu? No tak je to můj první manžel, mám s ním syna, je to super komentátor, nejlepší u nás v Česku. Tam bylo ještě něco? Nebylo? Bylo. Máte nějakou veselou příhodu z natáčení? Veselá příhoda z natáčení, to si musím popřemýšlet. Poraďte prosím, jak překonat ostych před rozhovorem se známou osobností. No nepřekonávejte to. Ten ostych vás prostě nabudí a budete víc ve střehu, ne? To nemusíte překonávat. A nebo si vždycky toho člověka představte na záchodě. No, tak to funguje. Máte nějakou veselou příhodu z natáčení? Ježíš Maria, co veselýho? Já nevím, já fakt teďka nevím, asi ne, asi nemám teda. Někdy je to veselý jenom tak v tom studiu. Někdy, no. Ještě někoho něco zajímá, když tak pošlete tý Daniela ten hlas. No reklama, tak je moje kolegyně, ne? I když teda je pravda, že já jsem říkala Daniele, hele, čím díl ty tam budeš, tak tím víc my za tebe musíme pracovat, no. Tak ale jo, já to za ní ráda odmoderuju, ty události, když postoupí. Ještě má tady slečna vepředu? Den. Já bych se chtěla zeptat. Já jsem asi před reprákem, tak snad. Máte pocit, že díky zkušenostem z těch rozhovorů jste potom v debatách v reálném životě jako dominantnější, že dokážete lépe argumentovat? No, to by vám mohl vyprávět můj manžel, který mi občas říká, prosím tě, nejseš v interview. Jo. Je pravda, že mě to malinko ovlivňuje v tom životě a že asi nejsem úplně schopná poslouchat jako dlouhý povídání. Když mi někdo neodpovídá na otázku, tak já to bohužel teda používám i v tom normálním životě, jo? Že vždycky říkám, dobrý, ale já se tě ptám na něco jiného.
jo, což asi musí být někdy hrozně nepříjemný a já se snažím s tím jako pracovat, moc mi to teda nejde. Ale my všichni v té televizi jsme malinko postižený v tom, že jsme takový jako zrychlený, jo, že jak máme tu minutu a půl, že ta reportáž, která trvá minutu a půl, tak jsme vlastně schopní jako vnímat těch 90 vteřin. Já se dělám legraci, ale ano, mám pocit, že i moji kamarádi mi to občas jako vyčítají a říkají, hele, prostě nemluv s náma jako s těma politikama, to je hrozný, ty furt jako máš tady jako 50 tisíc argumentů. Já říkám, jo, dobrý, pardon. Bohužel, no, je to asi profesionální deformace. Nikdo se mnou moc nechce pouštět do nějakých velkých debat. Používáte někdy ke své práci Twitter? Poslední dobou jde o velmi využívaný zdroj informací. Já sama Twitterový účet nemám, ale Twitter sleduju a používáme ho velmi často, protože teď se naučili politici s tím velmi, velmi dobře pracovat. Možná po vzoru pana Trumpa. Ale opravdu je to každý den na tom Twitteru se objeví nějaká zásadní informace. Je teda zajímavý to, že ty politici často jsou schopní to napsat, ale pak už to nejsou schopní říct. Jo, že se nám stává, že jako tam je taková nějaká zajímavá informace a když toho člověka pozvete a chcete, aby vám to zopakoval, to, co napsal, tak to už nejde. Je ten papír, nebo tady v tomhle případě internet snese všechno, když to pak to mluvené slovo v tom živém přenosu, už je to malinko jako, s tím je problém. No. Ale používáme to a samozřejmě i Facebooky, ale já teda na sociálních sítích aktivní nejsem, nemám ani facebookový, ani twitterový účet, protože s lidmi, se kterými si chci povídat, tak si ráda povídám takhle mezi 4, 6, 8 očima a ne po Facebooku. Takže já ho ke své práci vlastně potřebuju jako zdroj informací, ale ve svém životě ne. Tady slečna, mladá holčička. Chci zeptat, jestli jste někdy moderovala v zahraničí? Já teda zásadně v cizím jazyce nemoderuju, protože cizí jazyky jsou něco, co neumím úplně dobře a myslím si, že bych byla dost trapná. Jste někdy v nějakém filmu nebo seriálu? Nehrála a mohla jsem. Ale moje dítě mi to zarazilo, protože když jsem byla na Primě, tak tam samozřejmě, jak je to komerční televize, tak tam ty tváře se různě pohybují i v různých jiných pořadech. A nabídla mi paní režisérka Poledňáková, jo, co natočila tu Vytrhnout bělstovičku, tak nabízela mému synovi, jestli by nechtěl zahrát si v tom filmu takový to pokračování těch stoliček, já nevím, jak se to jmenovalo, s tím krokodýlem něco tam bylo, myslím, že tam hrál Etzler. A říkala, já bych chtěla toho vašeho syna, no a něco malého by se našlo pro vás. Jo. Jsem říkala, Viktore, pojď, pojďme hrát do filmu. On říkala, no, tak to teda v žádném případě, já chci hrát fotbal, chci chodit do školy. Jo? Takže nic, takže jsem nehrála. Máte nějaký koníček či rituál, který děláte po pracovní době pro uvolnění? Ano, ano, já jsem trošku ujetá na seriály, ale ne na české seriály, já se dívám na seriály třeba typu Mad Men, nebo Most, nebo Oz. To jsou většinou americké seriály. Pouštím si teda v té angličtině, abych třeba někdy časem nebyla trapná, ale moc mi to teda nejde. A to je můj rituál. Já chodím hodně často do fitka, když nejsem nemocná zrovna. Sednu si tam na kolo, pustím si tam ten seriál, pustím si ho takhle do uší, do sluchátek a jsem v jiném světě. To je vlastně takový můj únik z toho normálního českého prostředí. Ještě někdo? Něco? No, tak už jsem vás unavila, dobrý. Takže já děkuju za to, že jste přišli a nezapomeňte ty dary poslat na vás. Úžasná odezva. My děkujeme vám, že jste dorazila, že jste tady byla naším hostem a budeme se na vás těšit třeba při nějakém dalším ročníku projektu Jak se dělá televize. Děkuji za pozvání a dělejte to takhle dál, prosím.